3, 2, 1, teď. Jmenuji se Lukáš Dvořák a jsem X-fotografer, ambasadorem pro Fujifilm GFX. Tak krásně, výborně ještě jedna. Když tak, výborně. No tak a tak. Moje fotografie je hlavně o lidech. Fotím modní fotografii, reklamní fotografii a fotografii aktu. Nejraději fotím akty. To je vlastně taková ta moje nejoblíbenější část. Je to můj koníček. Miluji na tom tu možnost, že můžu fotit kdykoliv v černobíle, že mě nikdo neomezuje. Miluji na tom to cestování, to, že si užívám ty momenty, tu nahodilost. A samozřejmě to krásu žen. To ještě naširoko, jo, to je taky dobře, to wow. Jo, tak a pojď si dopředu, očima tam jako za mě. Výborně. Ono to vzniklo, vlastně dá se říct náhodou všechno. Já jsem ani netušil, že bych mohl být fotografem nikdy. Jednoho dne přišel kamarád, řekl, ať udělám cover na CDčko, já jsem to vyfotil, chytlo mě to. Pak se v tom nějak plácali, že jo. A pak najednou člověk chtěl to dělat líp a líp a líp, až se to stalo najednou prací. To je výborně, to bude výborně. Krásně, to super. Možná 5 let to trvalo, než jsem se jako dostal do nějaký úrovně toho, jako že jsem to začal vnímat jako svoji práci. Úplně doslova jsem přijel do Milána v autobuse s jedním setlem, s jedním foťákem, přespal jsem 14 dní na gauči u mý kamarádky. Přišel jsem do agentury, řekl jsem, že jsem fotograf z Čech, ukázal jsem portfolio. Nějak se mi to prostě líbilo, začal mi dávat práci a já jsem fotil. Dobrý fotograf je vlastně, když se řeknu, dobře uvařená polívka. To není jenom jako, že člověk umí fotit, má nějaké emoce, je trošku businessman a má trošku ramena. Umí dobře komunikovat s lidma a musí člověk být jako dobrým člověkem trošičku, protože prostě samozřejmě, když by byli arrogantní, tak se s ním lidi moc bavit nebudou. Takže je to taková prostě polívka, směsice prostě x různých dobrých vlastností, tady se prostě smíchají a z toho pak je dobrý fotograf. Jedna teď. No super, to bylo ono. Paráda. Už dlouhou dobu fotografu na střední formát, je to asi 8 let. A střední formát mi dává větší svobodu, dává mi větší dynamický rozsah, větší kvalitu fotografie a fotografu teď na Fujifilm GFX 100, se kterým vlastně používám ještě pro fotozáblesky a moje oblíbené objektivy jsou 120, 80, 63 a 50. Just like this and make the hot like this, yeah, perfect. And now. Yes. Fujifilm do toho poslední dobu fakt strašně moc šlape a vlastně jejich středoformátové kamery se hodně rychle rozvinuly a myslím si, že jsou nejlepší na trhu. Mají hromady funkcí, umožňují mě fotit skill na tethering, 100 megapixelů, velká výhoda, skvělý barvný podání, skvělý objektivy nový, takže tam prostě ani není jako jiná volba, než fotit na Fujifilm. Super, můžu se na to podívat. Snažím se lidi na fotkách vždycky udělat krásnýma a hraju si se setlem, s jejich emocema a s jejich pózama. Na focení mě baví asi nejvíc ta umělecká část. Hlavně u toho mého aktu, kdy se snažím vytvářet nějaké fotky, které tady prostě zůstanou po mně. A baví mě ta komunikace s lidmi, baví mě ta náhodilost, že prostě když něco fotit, najednou se stane úplně silný a máš najednou fotku, kterou tady se ani netušil, že vznikne. Fotografie je dream job, ale je to strašně těžký dream job. Takže člověk dělá to, co ho baví, ale na pozadí toho jsou bolesti zad, stres, kolikrát 16 hodin denně, několik dní v kuse, a kolikrát jde o život, kolikrát prostě je to nepříjemný, ale prostě ve finále má to baví kvůli tomu, že na konci je ta krásná fotka. Je to dream job.